Takže nás lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Hedr.cz. Dneska jsme tady u dalšího videa ze hry For Story. A ještě předtím, než začneme, tak bych chtěl upozornit na jednu danou věc. Minulej týden tak proběhl stream z For Story. Bylo to myslím v pátek večer, kde jsme řešili celkově For Story od začátku, jak vznikalo až do konce, potom jak vlastně to ta hra šla vlastně úplně jakoby... Ne, nechci říct do straček, ale že šla prostě jakoby celkově úplně dolů a pohořela. Samozřejmě teď to lidi občas hrajou, některý hrajou priváty, některý hrajou oficiální server. Každopádně přijďte se tam podívat, máme tam celý záznam, asi 3hodinový, čistě jenom z For Story. Takže se na to můžete přijít podívat a myslím si, že to fakt stojí za to. Prodiskutovali jsme tam z toho fakt. Fakt hodně. Každopádně jdeme na to, dámy a pánové, jdeme na další gameplay z úžasného For Story. Koukejte od minule, co se tady zlepšilo, pokud jste neviděli předchozí díl. Podívejte se, kde otevírám dárky od fanoušků. A bylo to fakt super. Tak, já se podívám, někdo... dostal jsem od 30. levelu. Můžeme se potom podívat do časoprostoru. Let's go. Jinak, dámy a pánové, chtěl bych se vrátit úplně ke kořenům, co se týče For Story a co se týče ostatních her, který natáčím na tady ten kanál. Myslím si, že by to bylo velice zajímavý. Každopádně jdeme pokračovat za Valorian. Máme tady úkoly, rozhovor s Cloudem, rozhovor s Ruky a Anumanem. Bylo to jako, jsem zvědavej, co to bude, promluv si a do Tartaru, jo, aha, počkej, my jdeme do Tartaru, ale mě zajímá, my jsme neudělali ani úkol od toho, ne, od nějakýho levelu, my jsme nedělali ani časoprostor 19. levelu, který by tady měl být, ne, nejsem si jistý, jaký to je level tady to vůbec? Počkej, to mi teď nějak trošičku smrdí, že my jsme, tady by měl být časoprostor, pokud se nemýlím, ne? Jakoby, tady někde zapomenutý důl a tam by měl být časoprostor. Jako já upřímně za ten Valorian, já to moc nevím teda. Jo, já se omlouvám, já jsem trošku tady přeto, ale tady je od 29. Ale já potřebuju trošku jináčí věc a mě trošku zajímá... No hele, máme tady úkol. Máme tady úkol z Co? Rozhovor s Rosmí, Nilpem a Shiu. A ty jsou kde? Shiu a tady. Jo jo, mám na to 5 minut. No já si právě že pamatuju, že dřív byly takovýhle úkoly a dělal jsem tenhle ten úkol myslím na For Classicu, ale nejsem si teď úplně jistý. Tak, každopádně dámy a pánové, určitě se jděte podívat na ten záznam z toho streamu, protože byl to fakt velký banger a prořešili jsme tam to fakt jako hodně. A budu rád, když tomu napíšete i nějaký komentáře, nějaký vaše názory, můžete to poslouchat jako podcast. Myslím, že to je docela dosti zajímavý. Tak, tady ty pepegity řešit nebudu. Tak, a jako říkám, prořešili jsme úplný začátek For Story až po daný konec vlastně de facto teď do současnosti, takže určitě doporučuju se na to podívat. Tak, tady máme. Nechte mě. Shiu tady máme, pojď, to je ono. Ne! Já bez toho tam nevyskoču, jak jsem malej, dobrý, už jsem měl problém. Ahoj. Let's go. Utíkej. Run away. Autoloot mám 7 hodin ještě. Ale nemám tu. Nemám čokoládu. Potřebuju čokoládu. Give me. Víc čokoláte. Další 3 hodiny máme čokoládu, let's go. Tak chlapi, nechte mě bejt, laskavě. Jinak jak říkám, chtěl bych vám ještě jednou poděkovat za neskutečnou podporu, dámy a pánové, kterou mi dáváte. Vy jste mi nagiftovali tolik věcí, jako úplně masakr tady na 4Engine, fakt to jako super. Každopádně chtěl bych říct všem hejterům tady toho serveru, zkuste si to vyzkoušet a zkuste to hrát jenom jako nostalgii a nekoukejte se na ty věci okolo, které tady jsou, ať už z Ofíku, ať už z For Classicu, For
Eurovisionu, For Legacy, spoustu jiných daných serverů. Čistě z nostalgie prostě, no. Podezřelý předně 10krát. Lov na návrší smutku, to by mělo být tady, ne? Návrší smutku. Let's go, máme to tady. Tak, chlapi, přemýšlím, dáme si tohle a trošku to i vylepšíme. Máme i plošňák, takže už můžeme vlastně to je nahnat. Tak pojďte. No pojď! Tak máme plošňáček. Let's go, kámo, ten dělá fakt strašně hodně. Buď agresivní, střílej po všem, co se hejbe. Kámo, úplně super za mě. Dve ty itemy, hoši, vy mi to normálně tak zjednodušujete, že pro mě už to není vůbec žádná challenge, jak to bývalo z začátku. Ale přemýšlím, no, že bych rozjel, jakoby, vy jste mi někdo, já mi nagiftoval fakt hromadu itemů a já se zase nespomenu na to jméno, já se strašně omlouvám, protože jako těch lidí prostě i na streamech a takhle je fakt hodně a já si neskutečně fakt vážím tvojí podpory, kámo, děkuju neskutečně moc, ale asi rozjedu možná lukostřel, co uvidíme na PvPčka tady, jestli tady nějaký PvPčka jsou samozřejmě. Samozřejmě, pokud vás zajímají i nějaký líky z toho serveru, tak tam byl s náma jeden admin, který vlastně, nebo zástupce těch adminů, nebo asi přímo už admin, který říkal nějaký líky, co plánují i do budoucna. Takže pokud vás to fakt zajímá, doporučuji se tam podívat, je tam to fakt, fakt jako hodně. A řešili jsme jako právě Ofík a jiný servery a fakt je to zajímavý, měli byste se přijít podívat, velice doporučuji. Tak chlapci, tady ten úkol, ještě že to děláme ty úkoly, protože jako ono mi to vůbec neukázalo, že ten úkol tady máme dělat. Takže jako to mě třeba hodně mrzí. Jackyho deník. Půjď si od starého elfa nahoře Batiam Jackyho deník. Kde je hora? Co? Od koho? Elfína? A kde je Elfín? Napoleon? Kde je Elfín? Nějaký guard? Jo, tady je Elfín. Už ho mám. Tak, pojď za mnou. Vůbec jich nevšímej, můj šamane. Tak. A ještě bych si chtěl otevřít tohle ducha za 50 goldíčků, teda stříbra, to otevřeme samozřejmě. Tak, máme ho tady, tak se s ním promluvíme. Jo a tady, pokud si dobře pamatuju, tak jsem expil na For Klasiku a tady byl ten bug na té hoře, takže jsem zvědavý, jestli ten bug bude i tady. Jackyho věci. Zlikviduj jo, to je ten boss, ten je tamhle, že jo. Víte co, uděláme si démona. On má stun. A jdi prosím tě hned zastanovat tamhle tu Pepegu. Pojď za mnou a jdi zastanovat tu Pepegu. Jdi na něj, můj démone. Let's go. Dej mu. Let's go, máme ty věci. By the way, jestli si dobře vzpomínám, tak Zařík je jediná postava, který má jako poslední plošňák, ne? Jakoby plošní poškození. Co si já takhle jako pamatuju, mělo by to tak být. Tak, uděláme si ducha. Tak, máme to splněný a dneska bychom možná mohli stihnout ten časoprostor docela, tyjo. Pláž větru, tady je dýka, hele pojď se mnou, vůbec s nima nebojuj, teď nemáme absolutně čas se tady nějak zbytečně zdržovat s těmahle enemákama, z kterých stejně už nic pořádně nemáme. Tak,
Každopádně v nějakém díle tak si ukážeme druhou bitvu, ukážeme si vlastně i jiné věci, které tady jsou. Skillová esence, rabanerové vejce a nomádí vajíčka. Co? Dojdi do jezerní zříceniny. Jezero Haňtul, to je ono. Počkej, ne. To, počkej, není to... to asi nebude ono tady to, pokud si vzpomínám dobře. Počkej. Ne, to nebude asi ono, podle mě tady to. Tady je čestka. Počkej, já přemýšlím. Dojdi do jezerní zříceniny. A tady je jezerní zřícenina, už to koukám. Vidíte, musíte ty úkoly hledat, to není jako na ofíku, kde můžete jen tak to. Ty vole, to jsou drahý ty spely, kámo. Tady to stojí 15, stříbra 15, tohle za vylepšení už 15. Na jakém levelu můžeme dát vylepšit? Na 52. jo. A tak to je ještě daleko. Tak vezmeme si démona, ten je rychlejší. Tak. A budeš zákeřnej démon. A máme tady sbírat ty vajíčka? Jo, máme, ukazujeme to, že jo. Vždycky je dodělej akorát. Dobře, tak ne. Nomádí lovec. Tady by měl být teda nějaký ten boss, co tak jako tady koukám. Ale kde? Počkej. Kámo, plavání a toto je normálně za trest tady v té hře. Jo, hele, rabak. To je on. 20. level. Ale rabak bude brzy smazán. Let's go. A další boss. Tak, vajíčka. A ten boss by měl být tamhle. Tohle je velice pěkná. Ježišmarja. Tohle je velice pěkná. Jak to mám říct? Lokace. Co tam dělá ten můj démon? Vrať se zpátky, ty pepego. Akorát pro mě jako pro prcka, tak je to horší, no. No dobrý, máme to všechno. Jdeme! Let's go pryč odsaď. Pryč odsaď. Jo, co to je za klobouček? Obrana, magická obrana. Okay. Kámo, to šplhání a to má za trest. Tak. Za chvilku budeme 31. level, ty hoši, jako jde to docela rychle, no. Jako kdybych se fakt snažil s tím expením a všechno, tak se může stát, že klidně jako za týden bych klidně tu 90 dal, si myslím. Úplně na pohodu. Problém je, že já na to nemám tolik času. Bohužel. Tak. Traveling, co to je tady to? Aha. Zajímavý. OK, let's go. Mounta si samozřejmě vylepšíme potom, já budu si muset koupit nějaký sedlo nebo něco, nebo já kouknu, jestli náhodou nemám. Jo, to je ten ale rychlej, že jo, 170. Let's go, to bychom pak mohli použít, ale já jsem takový prostě, jen si to nechce utrácet. Kouřská esence. Vyzvedni to u Gemonima, to je tady to, ne? Jo. To je ten duch, co tam je na tom jezerním tom. Let's go.
Tak, kámo, mi se fakt nechtějí utrácet ty věci, to vypadá úplně epicky všechno. Já jsem prostě takový, že jakmile něco od někoho dostanu, tak prostě nechci to utratit za každou cenu. Tak, jedno stříbro se hodí samozřejmě. No. Pospěš si. Ariánovi. To je kdo? Hele, já mám nějaký ten od něj. Skol náčinka koboltů a pak se zase ohlaš. Kobolti, to bude ten zapomenutý důl, ne? Bez tak. To bude určitě on, si myslím. Ten náčelník koboltů. Určitě to bude něco takovýho. Já si pamatuju, že jsem to dělal už ten úkol. Takže musíme tam. Kolik mám těch výtažků, tyjo, můžu jich prodat docela dost potom, ale teď se mi jich prodávat nechce. Tak, tady by měly být ty kobolti. Pokud si dobře pamatuju. A na toho vlka se vykašli, to je 17. No, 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 ať tě to ani nenapadne. Tak, kde seš ty, kobolte? 70. dokument. Seš tady? Let's go, seš tady. Let's go, máme to. Škoda, že se tak nejmenoval, ten cápek, tam byl nějaký špatný překlad do češtiny. A tady jsme získali něco od 30. levelu, takže si to otevřeme, jsme 31. Tak pojď rovnou si to otevřem. Tak pojď, kašli na to a pojď za mnou. Já se to asi rovnou otevřu. O, 100 bonusových bodů a co jsem to ještě dostal? Výtaží přežití, mistrovský vzorec, 40. elixír štěstí a 30. úroveň toho. Let's go, chlapi, let's go. A co je tady v dalším tom, co se nemůžu podívat? O, já dostanu srp plus 18. OK, hoši, sir plus 18 dostanu, let's go. To se hodí, btv. Ty krás, hoši, jako, nechci nic říkat, ale tohle je hodně dobrý na to expení. Jde vidět, že For Ancient si na tom fakt zakládá, na tom expení, no, jako. Je to hodně vidět. Doporučuju, hoši, fakt doporučuju tady ten server. Víte, ty ve, co tady oni všechno dávají, jako jo. Šupé hustý. Let's go. Tak chlapi, už bych chtěl prosím vás dělat ten časoprostor. Už jako... Už by to mohlo být, protože ty úkoly jsou nekoneční. To je never ending story, tak říkajíc. Kámo, ale to je perfektní jako. To je perfektní. Za tohle fakt For Ancient chválím. Že se takhle snaží prostě pomáhat těm lidem. Já teď koukám takhle. Můžeme si vzít jeden na ty úkoly, takhle. A kde je ten, tady, mistrovský vzorec. A elixíry štěstí. Tak, máme tady nějaký výtažky. Jo, 5 výtažků a tady mám dalších 5, takže 10 výtažků. Kamo, let's go. Já to vidím normálně, že to prodám, ty věci. Potom a pak si něco koupím. Ještě na sebe. Co mi tak chybí? Rukavice a boty. Tak to si koupíme. No, to je. 7. část duše. Najdi na návrší smutku 7. část duše a donesí Cloudovi. 7. část duše. Návrší smutku. To bude asi tady, ne? Strážní věž, není to ono? Ne, to je jenom návrší smutku. Musí být někde tady. Tak to bude vevnitř v tom kostele, podle mě. Ne, ich bin Weberka! Tak. To bude tady vevnitř. Že jo? Nebo? O, tady to není.
Já přemýšlím, kde by to mohlo být, tyjo, počkej. Najdi na návrší smutku sedmou část duše a donesí. Konečně tu máme poslední část duše. Nachází se ve strážní věži. Aha, takže musíme až sem nahoru. Jo, jo, ještě si to čtu celý. Pojď za mnou, prosím tě, kašli na ně. Jo, dámy a pánové, dřív nebyly ani mounti ve Forstory. To bylo velký peklo. Umřel mi? Pojď za mnou, ne? On mi prostě umřel, okej. Okay. No nic, já to rychle proběhnu. Jako kdybych byl kněz, tak to samozřejmě přeletím. Ale jakož nejsem, tak nejde nic prostě. Dá se to tady nějak přeskákat? Nejde, já to prostě musím celý obejít. Nechce se mi prostě farmit takhle, jakože ty peníze přímo tady, když můžu jít prostě do TDček a na XPX si tam jakoby level, jo, takže to řešit nebudu. Jinak dámy a pánové, někdo mi psal, kdy konečně natočím Ofík, Ofík se taky plánuje určitě, že bych mohl znovu natočit, ale jenom tak jedno video jako z nostalgie, aby se neřeklo, protože jako já do toho moc jít nechci a nelíbí se mi to, jakoby, co se teď děje na tom Ofíku, takže asi tak, no. Ale to nic jako samozřejmě pro kvůli té hře nebo něco takového. Ježíš, tady je ten 80. level. Já přemýšlím, nemám se proměnit. Elixí z matku. To je tohle. Tak pojď. Kámo, to je ten boss, 80. level. Tak jdeme pryč rychle, než mi to promění zase zpátky. Hej, to vypadá epicky, ne? Ty oči. Tady vyskoč nahoru. Oh, neumírej, hlavně. A jdem pryč, let's go, takhle to má být. Takhle to má být. Pomalu, ale důkladně. Tak tady pak máme ještě jeden úkolák, který si samozřejmě uděláme. Ale ten, já mám hodně těch úkolů, takže prostě budu využívat a nebudu je šetřit, kámo. Prostě chci co nejvíc expů v tu danou chvíli, jako... Já ty epizody většinou dělám po půl hodinkách a jako tohle máme tak na dvě epizody určitě minimálně, jako jo. Takže dvě, tři epizodky pěkně. Takže po hodinda. Tak. A máme tady další, let's go. Splněný od Claude. O, mám další level, 32. Chceš ode mě něco? Tak, fragment duše, co teď s tím? Dones tyhle části duše. A jdeme asi do časáku, chlapi, už. A uděláme ho, asi ho uděláme. Uděláme ho rovnou dneska. A nebo v příštím videu. Uvidíme. Tak. Let's go. Uděláme ho rovnou. Kámo, když vidím ty levely. Pomoz Ariánovi. Pomůžu mu, když bude chtít. Nemám s tím vůbec žádný problém. Takhle. A odpálíme to, co si pamatuju. Bum. Let's go. Nazdár! Tak, pěkně na ránu. Tady budeme dostávat docela dost, takže já je budu zabíjet. Ta hudba ne. Let's go. Vždycky na ženu. A zabiju.
Ale třeba časový prostor za Derion, tak se mi líbí daleko víc, dámy a pánové. Ten mi přijde jako je hezčí než tady ten důl, jakoby je to takový, já nevím, jako vizuálně to vůbec není špatný, ale stejnak mi přijde lepší prostě pevnost Morábia, jako jo, dámy a pánové, prostě daleko lepší. A to nehejtím nějak jako Valorian nebo takhle, ale prostě líbí se mi víc. A určitě můžete čekat další video i z Derionu. Podíváme se na můj starý účet a můžeme tam založit další postavu. A podívat se. Jako ze starých časů. Tak tady asi nikam dál jít nemůžu. Nebudeme zabíjet teda všechny mobky, protože si myslím, že to je úplně zbytečný. Pokud bych chtěl fakt peníze, tak budu farmit v TDčkách, takže asi tak, ale já přemýšlím, kam teď mám jít. Určitě budu muset, tady se mi to potom otevře, takže já stejnak budu muset jít do toho, jo, jestli už to chápu, tamhle bych přišel, teď co? Tady to mám zničit, že jo? Tak. Já teď spíš potřebuju levely než peníze, protože peníze mi jsou trošku k ničemu. Upřímně, teď jako tady ten level, myslím. Tak. Uvidíme za jak dlouho speedrunnu tady ten krásný časoprostor. Dlouhá kuše. Od 16. levelu. Pamatuju, tyjo, jak jsem běhal kdysi, dámy a pánové, s nevylepšenýma věcma a musel si fightit s nestůrama. To byla taková paráda. Hele, další boss. Jdi na něj. Pojďte vy, kobolti. Tady máš pěknou pecku od Hedzra. Let's go. Zdič ho. Zneškodni ho. Oh, oni mi šli záda, Pepegi. Chceš si jistý, že mě chceš porazit, jo? Tak, chlapi, budeme trošku otevírat. Teď nějaký ty i vylepšení, takže takhle. A tady to stojí kolik? Blokace. Soupeř nemůže používat své schopnosti, kámo, to je OPX, svin, dej tu sem. To je OPX, svin, tady to. To budeme používat na bose, tady to hodně. To hodně pomáhá, myslím, že proti bossovi, já si nepamatuju, který je to přesně level. Teda level jako časoprostoru, ale pomůže nám to úplně neskutečně. Let's go. Tak pojďte. Pojď, démone. Musíme jít dál, ten čas prostě musíme speedrunnout, with speed. Neříkej mi, že už jsme na konci časoprostoru. To mi ani neříkej, frato, do línku. Tady nemůžeme jít dál. Právě koukám. Hele, dámy a pánové, využívali jste někdy tady ty věže? Využívali jste prostě někdy tady tu věž, tady tu věž. Doba trvání 10 minut. To je dobrý asi na expení, ne? Když chcete být chvilku afk a jste fakt hodně silný, tak jako... Že to, ty velká, kámo, tohle je pěkný. Tohle se mi líbí, ta velká krysa. Dobrý design, let's go, ten kobold. Pleskí tomu koboltovi. Let's go. Zap ty kobolty, všechny je zap. Nemáme tady pastičky na myši normálně. Tak jdeme dál. Let's go. Doufám, že budu mít místo na tutu, ale mám ještě dva bagy, tak snad jo. Ty krásu, tady se jich spawnulo najednou. Tady doufám ještě nekončí ten časák, ty jo.
Aha, tak tady už asi končí, chlapi. To byl jako boss, jo, tady to. Aha, kámo, nechápu vůbec ten lore jakoby z toho Valorianu. Nechápu ten lore. O, to si ochočím, kámo. Toho si ochočím. Jdi na něj. Let's go! Vůbec se s tím a neser. Co jsem dostal z toho Arona? Asi jsem z něho nedostal Osirisák, co? Ne, určitě jsem nedostal Osirisák. Škoda! Já chci svůj Osiris, let's go, mám svýho Minotaura. To jsem si vždycky přát za zříkávače, let's go! Pamatuju si to, jako by to bylo včera, dámy a pánové. Jeho noha je stejně velká jako já, let's go. Dali by mě chtěl zašlapat, tak mě zašlape do té země. Nic, nebudeme tady farmit osiráky, ale jdeme dál. Máme splněný časák, tak to byl pěkný speedrun. To až moc velký speedrun. Let's go, chlapi. Tak to bylo rychlejší, než jsem čekal. Jako hodně. A koukám, že jsem vyplácal všechny ty... Co jsem si to vůbec otevřel? Co dělá tohleto? Poprokratí bude tvůj protivník víc náchylný... Co tam bylo? Víc náchylný k útoku, sníží se jeho fyzická a magická obrana. Vyprovokuješ svého protivníka tak, že jeho šance na kritický zásah jsou snížené. Výsledkem této kletby je to, že protivník způsobuje menší škodu. Kámo, to jsou tak strašně dobrý debuffy. Já si, ty vole, kámo, že jsem to kdysi nevyužíval za toho zaříkávače prostě. To jsou tak dobrý debuffy proti protivníkovi, že to je úplně super, jako. Počkej, nemám to dát sem, že jsem to splnil. Komu to mám odevzdat? Oliverovi, já musím jít za Oliverem, aha, tak to se teleportnu tady už. Kámo, let's go, mám svýho Arona, můj Aronek. Jak si vykračuje, ne, s tím štítem. Let's go, let's go, let's go, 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 go. Ten si bez tak zpívá, když běží, koukejte na něj, jak se kejve ta jeho hlava. Let's go, dobrá animace, BTV. Tak, chlapi, odevzáme to Olivera a já už to pro dnešek ukončím. Dokončili jsme časoprostor, teď nám to dá možná jeden level, uvidíme, kolik nám to šoupne. Bylo by to dobrý, kdyby nám to dalo aspoň jeden level. A ještě endovo mince na bonusový body. Já nevím, kolik mám bonusových bodů. 152, tak za to si asi něco budem moc koupit. Tak pojď. Tohle... A Titan. Let's go. Dal nám to jeden a skoro druhej. Možná druhej nám to dá ještě, pokud to udělá čokoláda. Tak, každopádně, dámy a pánové, Uniáro ne. Dal nám to i druhý level. Já ho odstraním, protože on mi tady překáží. Každopádně, jo, nejdu ani vidět, teď jdu vidět, jak jsem takový prcek. Každopádně, dámy a pánové, pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dát like, po případě odběr na tady ten kanál, budu za to neskutečně rád. Chci poděkovat i všem členům a všem donátorům, mějte se a zatím čus a děkuju. A podívejte se na ten záznam, je to fakt velice zajímavý. Mějte se a zatím čus.